Když jsem byl mladý, já poslouchal různé lidi na internetu. Měl jsem přístup k mobilnímu telefonu, měl jsem internet a YouTube a všechno. Trochu jsem promarnil i mnoho let svého života. Tím jsem veden falešným vedením. Trvalo mi to hodně bolesti a hodně utrpení pro mé dosažení. Ale nechci, aby ostatní tím prošli. Důvod, proč zakládám tento YouTube kanál, abych mohl pomoci duchovním hledačům po celém světě na jejich cestě a tímto způsobem poskytnout podporu a vedení všem, kteří hledají duchovní osvícení a chtějí se rozvíjet. A já nechci, abyste prošli tím, čím jsem prošel. Nemáte tušení, čím jsem prošel pro své dosažení. Takže budu zveřejňovat videa. Vím, že to je poprvé, co jsem před kamerou. Takže pokud máte nějaké pochybnosti, nějaké dotazy, napište mi, můžete se se mnou spojit, udělám, co bude v mých silách, abych vám s tím pomohl.